Pro mě to báječný rodinný výlet a spousta jako přátelských jako setkání, takže pro mě je to taková tradice, kterou když mi do toho něco nevstoupí, tak ji rád opakuju. Já z těch jídel vždycky nejvíc jako obdivuju, když se podaří vytvořit něco, co je dokonale jako harmonický. Jo? To jsem třeba toho Radka Davida třeba konkrétně, takové věci, kde jsou třeba ingredience, které jsou velice jako zvláštní. Samozřejmě ta moderní gastronomie posouvá různé věci, bylinky, takové věci, ale mě vždycky uchvátí, když je to chytře zkombinovaný. Spíš než když člověk má na talíři něco a jedna věc je vynikající a druhá neví, proč tam je, tak to samozřejmě je méně, než když je to taková dokonalá nějaká harmonická věc. No. Třeba dneska jsem obdivoval jak se jmenuje, Jarda? Kozděrka. Kozděrka, abych mu dneska zjmenal. Kozdělka. Z těch věcí třeba mě dneska z těchto kombinací na sklo, když ten Jarda Kozdělka udělal v Zámecký vináři, udělal křestovou polívku. Víte co, to je taková věc, která člověka inspiruje, že to může se tím nechat inspirovat pro domov. Někdy ty věci jsou takové, že je to trošku pro pokročilý. Ale dneska jsme u toho Jardy Kozdělky jedli křestovou polívku, který byly slunečnicový semínka, petrželka, respektive olej z petrželky, tady ty petrželky odsaď. A do toho bylo nakrájený syrový jabko a do takový tý jemný křestový chuti tam bylo jako kyselý kousky jabka a to si myslím, to jako zvládnu i já nakrájet jabko a moje žena vaří křestovou polívku dobrou. Tak to nás inspirovalo. No já samozřejmě o Petrově a o Hance nemůžu říct půl zlého slova, to nejenom za organizování Gourmet Festu, ale obecně my sem jezdíme, já nevím, to skoro 20 let, možná přeháním, ale někdy od roku 99 a je to pořád skvělý a čím dál tím lepší. Mně se prostě líbí, že jsou to lidi, kteří se nikdy nespokojí s nějakým místem a furt se to snaží zlepšovat. Takže já je obdivuju, bylo mi sympatický, když se zapojili do takové revitalizace tady Vinobraní, aby to byla skutečně kulturní akce se vším všudy a což se myslím daří a daří se ten Gourmet Fest, takže já, když jsem přijel, tak je to pro mě svátek a rád říkám, no, tak jako jedva obdivuju.